Se jako... Cenzura! A o čem to tak je, ta knížka? Já říkám, no o Karvine, ale o té, která už neexistuje. On říká, a proč to píšete? Moudřejší ustoupí, děvenko. No a já jsem moudrá. Trpach, panáč. Přichází poslední část našeho ďábelského plánu. A on říkal, že bychom se měli vzít do konce roku kvůli daním. Ahoj. Ahoj. Dneska jsme na zahradě Diakonie zahájili druhý ročník dvorku. Zahájila je krátce po 6. hodině bubenická formace Barel. Hráli brazilský rytmy a rozproudili tady náladu. Jsme moc rádi, že se opět máme možnost setkávat na našich zahradách, zákoutích, dvorcích. A já bych byl hrozně rád, abychom začali tam, kde jsme skončili minule. Chci věřit, že se navodí hezká atmosféra mezi lidmi, že se na sebe budeme víc usmívat, budeme mít k sobě blízko, že se budou scházet lidé, kteří se chtějí vidět, chtějí se bavit a kterým může být spolu hezky. Moudřejší ustoupí, děvenko. No a já jsem moudrá. Den mrtvý, nevždy kuzní, hudba a smích. Dnes je ten nejlepší den v roce, je Dia de los Muertos, den mrtvý. A to znamená, že to je náš den. Den mrtvý, padaj tu kytky jak smích. Jo, slavit smrt to není hřích. Bouchnutí sklenice o stůl naznačovalo, že otec má na věc vyhraněný názor. C jako... Cenzura! Snaha státu a strany vycvičit občany v takzvaném čtení mezi řádky. Je jako... Jednota! Nemáme. Nemáme. Školní koprovkou živená mladá varlata, uložená v červených trenýrkách, se i za normalizace začínala chvět touhou vystřelit majoru Gagarinovi do kosmu svůj žhavý a nedočkavý pozdrav. Pan moderátor se mě ptal, co dělám, a já jsem mu popravdě řekla, že dokončuju rukopis tady tohodle. A on mi říká, a o čem to tak je, ta knížka? Já říkám, no o Karvine, ale o té, která už neexistuje. On říká, a proč to píšete? Karin Lednická napsala knihu Šikmý kostel, zatím napsala první a druhý díl, třetí díl připravuje a bude to románová trilogie o oblasti Karvinska, která musela ustoupit těžbě uhlí. Toto setkání je veliká událost pro Čáslav, protože paní Lednická napsala bestseller, kterého se prodalo v České republice více než 100 000 kusů. Tady je ten obrázek toho, že havíř je někdo, kdo se každý den spere do němoty. To prostě není pravda.
Já mám obrovskou radost, že na besedu přišlo takové množství lidí. Všimla jsem si, že lidí přibývá i během besedy. A mě vždycky potěší, když se lidé ptají k věci, že přemýšlejí o tom, co jsem napsala. Paní Lednická projevila přání, že by přijela v pátek na večer a zůstala tady až do nedělního odpoledne. Celý ten víkend se jí někdo věnoval, navštívila tady spoustu akcí, prošla si okolí a myslím, že se jí to moc líbilo. Já jsem hrozně rád, že to takhle dopadlo. Mně se v Čáslavi, kde jsem vůbec poprvé v životě, velice líbí, protože pokaždé, když přijede někdo z regionu, odkud jsem já, opakovaně vykořeňovaného, někam, kde lidé jsou pevně zakořeněni, tak pro mě je to vždycky známka toho, že věci fungují tak, jak mají. Takže mně se tady líbí i z tohoto ohledu. Při dvorku probíhá v Husově sboru varhanní koncert a na varhany hrají absolventky Plzeňské konzervatoře Ivana Měsíčková a Markéta Pavlíková. Husův sbor se zapojil do dvorku, aby se tyto prostory zpřístupnily čáslavské veřejnosti. Ten kostel může sloužit úplně všem a nemusí to být jen věřící lidé. Prostory Husova sboru jsou tak nádherné, že v okamžiku, kdy se tam posadíte, budete naslouchat jenom tomu tichu, tak i když člověk je třeba nějakým způsobem bolavý, tak najde ulevení v těch prostorách. Tak přijďte. Je sobota večer, před chvíličkou jsme vylosovali hlavní ceny tomboly. Samozřejmě hlavní cenou byla tlačenka, neztratila se, takže všechno dobře dopadlo. Kluci z Nových dvorů nám hrajou, my si s nima zaspíváme, opečeme si busty a pak budeme spokojení večer domů. Přijeli jsme z Nového města nad Betuji s mojí manželkou, protože bychom rádi okoukli, jak to celé funguje. Uvažujeme nad tím, že bychom něco podobného v Novém městě zorganizovali. A to, co se nám na tom líbí speciálně, je to, že to zapojuje velkou šíři občanů. A vlastně to i ukazuje to město. Nás na Zemělce v rámci nedělního programu Dvorku jste si mohli prohlídnout celý areál školy. Mohli jste navštívit jarmark, mohli jste se podívat na ukázkový cyklus psů, anebo se účastnit soutěže Čáslavská buchta. Co je snad ještě hodně důležité, že se nám blíží stoleté výročí založení zemědělské školy. 18. září to proběhne, takže tady bude velká oslava. Všechno se dá najít na internetových stránkách. Budu provázet zde po zemědělské škole. Prohlídka bude částečně stylizovaná, protože budu vystupovat jako postava agroinženýra Mirka Hroudy. Zazní samozřejmě spoustu faktů, pravd, ale i některé mystifikace, aby to bylo trošku veselější. A cílem té přednášky je nejen pobavit diváky, ale samozřejmě i případné nové adepty, že duch, který tady panuje na té škole, je opravdu nevídaný. Zabýváme se výrobou replik historického skla zhruba od Krista do 17. století, takový průřez. Jsou tady typicky český číše, ty ozdoby jsou všechny funkční, protože ta hygiena nebyla až taková, jaká by měla být, ty mastné ruce, tak ty poháry byly všechny uspůsobeny k tomu, aby neklouzaly. Každý se tak originálně snaží co nejsladším způsobem se té partnerky zeptat, tak u nás to bylo tak, že jsme jeli z New Yorku do Connecticutu a Miloš říkal, jo, prosím tě, mluvil jsem s účetním a on říkal, že bychom se měli vzít do konce roku kvůli daním. Mě těšilo, když jsem dostala pozvání se zúčastnit Čáslavských dvorků a bylo pro mě nesmírně
příjemný vidět, že i jako Čáslaváci zase mají zájem o Miloše, že přišli zazpomínat na něj. Bylo to velmi vtipné, pohodové a Miloše Formana nám to přiblížilo i z jiné stránky jako manžela, po jehož boku strávila více jak 23 let. Ta vista se mně líbí strašně a ještě mě strašně dojímá. Nora mě vždycky pošle obrázek, když tam dá Milošovi někdo doutník. Od začátku jsem věděla, jak Čáslav je důležitá pro Miloše, tak jsme sem strašně rádi jezdili a byli jsme tady několikrát i ze syny. Vždycky bylo hezky se sem vrátit pro toho Miloše, že si zase jako tak přivoněl k tomu svému dětství. Kanisterapie je pozitivní působení psa na potřebné osoby. Já osobně jezdím k 6-leté holčičce po mozkové obrně, se kterou společně cvičíme, povídáme si, hrajeme si a tím rozvíjíme její pohyblivost a komunikaci. Tak myslím, že už to stačí. Co se to děje, kamaráde tučňáků? Já nejsem žádný kamaráde tučňáků. Ne. A nyní přichází poslední část našeho ďábelského plánu. Pečení oslavence. Letos se soutěž Čáslavská buchta konala na zemědělce. V divácké soutěži hlasovalo víc než 400 hlasů, což je neuvěřitelné, my jsme ještě dotrhávali hlasovací lístky. A celkem se účastnilo kolem 30 soutěžících vzorků a všechny ty vzorky ať od dětí nebo dospělých byly opravdu skvělý a brilantní a byla radost je chutnat. Na závěr dvorku zazněly dvě písničky z dílny Nsango Malamu a potom při jedné z prvních písniček skupiny Big S zatančili účastníci dílny Petry Šembekové Flash Mob. Tito lidé sami přicházejí s tím, my chceme vystupovat. Nejde o to si jenom sednout a poslechnout si hezkou muziku, ale být spolutvůrcem něčeho, co má smysl, co má hodnotu a co lidem přinesla radost. Akce tohoto typu, to je to nejlepší, když se lidé z jednoho města potkávají a nemíjejí. Mně se to moc líbí a jsem ráda, že jsem se mohla přijet. Ten nápad využít takhle dvorky a zahrady je podle mě úžasný, protože to prostředí je fakt kouzelné. Někdo sedí na židli, někdo sedí v trávě, děcka do toho lítají, dobroty upečený. No to je senzační, mně se ten nápad strašně líbí, opravdu. Já mám hroznou radost, že dorazilo tak neuvěřitelné množství lidí. Doufám, že to takhle vydrží a že si dvorky užijeme úplně ve stejném duchu, úplně stejně nabitě i příští rok a úplně bez jakýchkoliv omezení, protože myslím, že Čáslav si to rozhodně zaslouží.